Varování! Před tebou není nic děsivýho. Žádný náhlý hluky, žádný blikající obrazce. Nikdo tě nebude následovat. Vítej v... Die! A Sebranko, vy vítejte v dalším říjnu! Gratuluju, hele, už jsme skoro u konce! Tohle je hra, ve který vás sleduje mrtvý tělo, okej? Okay? To je všechno, co o ní vím, to je všechno, co jsem se o ní přečet na její stránce. Je to všechno, co jsem potřeboval vědět k tomu, aby mě zaujala. Mimochodem, hele, ono už bude, dneska je 28, 27, já ani nevím, kolikátýho tohle video vyjde. Čeče, okej. Okay. Obvykle, zase moje akustická pěna chytá amok. Měl bych ji umlátit s mýma kamarádama kladivama. Obvykle, když se takhle blížíme ke konci října, tak toho mám plný zuby. Upřímně obvykle už 15. října toho mám plný zuby a říkám si, hele, už by byl konec, jo. Popravdě letos bych mohl klidně ještě 2 týdny jet, hele. Jsem normálně, let's go, horor za hororem, ok? Nebudeme to přehánět, jo, protože všeho moc škodí, ale... Myslím, že letos jsme neminuli a ani nemineme, jo, máte moji příslibu. A máte můj příslib. Letos ani, mimochodem všímám si problém tohle kamerovýho úhlu, protože jo, jako vím o tom. Musíme to trošku vykoumat. Ale letos jsme ani jednu epizodu neminuli. Neminuli jsme ani jeden den. A popravdě nevím, jestli se to nějaký strašný říjen stalo. Pokud mezi váma jsou nějaký lore mástři, mrkněte na to. Možná druhý, třetí strašný říjen jsme neminuli, ale... Myslím, že popravdě letos máme premiéru, hele. Nebo ještě ne, ale budeme mít. Jsem prostě skvělej, co na to říct? Tak či onak. Dia, populace 0. Aha, koukám, jsme v Mojžíři, v Ústí nad Labem. Ok. Jedna věc, kterou, protože ok, když většinou volím hry takhle na říjen, tak mám rád takovýhle indie blbůstky, který jeden chlápek splácal dohromady přes víkend. Mnohem víc než velký hry od velkých studií. Protože když dojde na takovýhle malý hry, tak člověk nikdy neví, nebo aspoň já nikdy nevím, co od nich čekat, jo. Protože OK. Když hru dělá, když tamhle Konami dělá Resident Evil, OK. Dokážu do jistý míry ovládat svoje očekávání, OK. Když tamhle Jenda sedne a otevře Unity a rozhodne se zaplatit runtime fee 0,20 centů za každých 1000 instalací, ok? A udělá tamhle hororovku, nemám nejmenší ponětí. Nemám nejmenší ponětí, jestli Jenda jedná ze zdravý mysli, nemám nejmenší ponětí, jestli Jenda se tady na krek kokainu. A vždycky to je zážitek. Ok. Jsi v pohodě, chlape. Máš pěkně zmrvenou nohu, chlape, ti povím teda. A nevím, jestli to Jenda zmrvil, nebo jestli to má být zamyšlený, ale... Mimochodem, je to tráva nebo koberec? Pamatujete na Dreams? Taková ta PS4 hra, kde můžete dělat vlastní hry? Kde všechno z nějakého důvodu vypadalo jako koberec? Díky za tvůj příspěvek k vůči tomuhle městu. Nemáš vůbec doslova začela. Víte co? Jsem to měl čekat, ok? Ale jsem si říkal, to tělo je nehybný, že jo? Ono se za mnou bude teleportovat. Ok, ono ze mě bude dělat víc věcí. Ok, příteli. Mimochodem, chcete tenhle nesmysl i do budoucích nestražířelných videí? Protože já si docela užívám to, co přidává ten efekt moc vidět moje reakce. Okay. To monstrum mě nenašlo uvnitř té věže. Poslední, co jsem od téhle hry čekal, jsou cutscény, ale jen tak mezi náma, ok? Rádio? Zdá se, že funguje. Ale kromě šumu neslyším vůbec nic. Vítej v Silent Hillu z pratku. Tak co jsi udělal tentokrát? Je Silent Hill víceméně Jigsaw v podobě města? Před 25 lety jsi šlápl na mravence a teďka jsi tady, aby jsi prošel svým očistcem. Ok. Ok, příteli, ok.
Dostalo mě to, ok? Už po druhý. Pokud tohle někdo poslouchá, nepřibližujte se k tomu tělu. Nedotýkejte se ho, není to, co si myslíš. Je to mrtvej... Co jsem to říkala, ale pokud je tam někdo... Není to, co si myslíš, je to mrtvej člověk. Přesně jsem si myslel, že to je mrtvej člověk, ale... Takže víš jak. OK, jedna věc, co mě často dostává... Vracíme se k mému oblíbenému tématu liminálních prostorů, který už jsme relativně dlouho nezmínili. Ale... Haló, můžeš otevřít tu bránu? Zkus kód 2886 Čeče. A nebo 80085. Co tam děláš? Hned ti otevřu tu bránu, pojď dovnitř rychle, ale. Bylo tam napsaný, že v tomhle městě je 0 lidí. Ty jsi mimo to město? Cože? Ne, já jsem tady. Taky tady je to tělo, co jde po tobě, Čeče, pojď dovnitř. OK, víte co, myšlenka, že po vás jde, tělo je kvalitní. Ale občas, měli jsme to ve škole. Občas z nějakého nevysvětlitelného důvodu jste v místnosti a prostě u stropu, nevím proč ukazuju na monitor, jako byste to viděli, jo. Ale u stropu jsou prostě takhle dvířka, OK? Jsou tam dvířka, jsou tam dveře a vždycky to v domě vkládá takový pocit nepokoje. A často to je kvůli tomu, že to je kvůli údržbě na ventilačku nebo tak něco, jo. Jsem uprostřed města, pojď sem. Venku to není bezpečný. Čeče, co tě vůbec napadlo, když jsi šel do tohle místa? V tomhle mozku, hele, tam není moc věcí, co by mě napadalo. Ale vždycky to působí tak prokletě, vždycky tady ty dvířka a tak u stropu působí tak neuklidicky. S Kate jsme byli v Airbnb, kde tohle bylo. A bylo to pěkný Airbnb, mělo výřivku, bylo to tady v Budějovicích. Ale taky z nějakého nevysvětlitelného důvodu, vole, mělo prostě lidi, když dejchají vzduch v Ostravě díl jak 15 minut. Taky z nevysvětlitelného důvodu mělo prostě dveře u stropu. Jenom to přesírá, že to je mrtvý, aby se to dostalo blíž k tobě. Taky to přesírá, že vypadá jako člověk. Dean hlas mě bude navádět. OK. Nebudu lhát, tahle hra zbuzuje jistou míru paranoji. Což hádám, je přesně to, o co se snažila. Já jenom říkám, že... Zatím se jí daří. Jsem myslel, že ten stín je to tělo. Vole? OK, teď nevím, jestli vrzlo něco u sousedů nebo tady. Já se jednou podívám do své webkamery. Protože jsem narcis a musím na sebe furt čumět. A za mnou bude stát nějaký démon z podsvětí, OK? Za mnou bude stát nějaký burdel bezďák. Vole. OK. Ale mně se zrovna moc dvakrát nechce kolem tebe. OK. Co mě líbí, jak slečněná první varovná zpráva byla, hele vole, nechoď k tomu tělu. První, co Tom Bird udělal v téhle hře. Hej Čeče, tvoje noha vypadá nějak divně, jsi v pohodě, je ti dobře? To víte no, survival instinct. A takovýhle škvíry se můžou jít bodnout. To je upřímně diskriminace proti morbidně obézním lidem, OK? Chlape, věř mě, že kdybych tady měl kladiva a svý kámoše, tak dopadneš jako E.T., OK? Se chci dívat dozadu, na toho prevítá, ale zároveň chci taky vidět, co je přede mnou, jo? Narážím na jistý konflikt zájmu. OK. OK.
Je něco horšího, než když je takováhle nějaká sekce, kdy čekáte. Já jsem čekal, že to tělo třeba spadne ze stropu, jo, nebo z oblohy. Ale pak se nic nestane. Vy jste jedna slavná... Vo. Hej, já tě vidím, vidíš tu věž? Jsem tam, pojď rychle. Vy jste jedna slavná chodba v Resident Evilu, o který vždycky mluvím. Možná se to v noci už nebude muset schovávat. Prosím, buď rychlej. Nechci tady být uvězněná sama. Mohli bychom se dostat ven společně. Ale, jak já vím, že nejseš z Rudojdženska. Jak já vím, že mě nesežereš chutníky. Co? Zrovna jsem chtěl říct, že to tělo bylo tam na místě a neteleportovalo se, ani se nepřibližovalo. Mě děsilo víc, než kdyby se s ním něco dělo. Beru to zpátky. Ano, musím se podrbat. Koukejte mezi tím na moje lupy. OK. Moje nebohý záda. Už tady zase krevetím. Kdybyste viděli, jak jsem tady schrbený, ona to ta kamera docela dobře skovává. Okay, čeče. Welcome to City 17. You'll be safer here. Je to zamčený. Vole? Ty jsi tady? Skvělý, odemknu ti ty dveře. OK, já si myslím, že ženská je creep. Všechny ženský jsou creep a zhodě nemám pravdě, chlapi. Chňoch, chňoch, chňoch. Ale... Můžeš odemykat rychlejc? Ty jsi ve skutečnosti přišel. Aha. Ženský, nemám pravdu, hoši. Mimochodem. Děkuju za tvůj příspěvek tomuhle městu. Mimochodem, tenhle vtípek dělám. Vtípek. Dělám tak často, že za chvilku si lidi budou myslet, že jsem misogynista, okej? Okay? Ženy jsou ve skutečnosti extrémně based. Ještě jsem s tebou, ale neskoncovala. Okay. Čečen, nevím. Bordel? Nevím, kdy mě naposledy takhle proběhl mráz po zádech u strašné zínovky. Protože já budu úplně upřímnej, okej? Okay? Já... absolutně netuším, kde to vzalo moje jméno. Protože můj Windows profil se nemenuje Tomas. Můj Windows profil se jmenuje... kde to je? Nějak U234289... Můj Windows profil se nejmenuje Tomás. Můj Itch.io profil se nejmenuje Tomás. Můj Steam profil se nejmenuje Tomás, OK? Takže do prdele. Ne, teď mě to ale mystifikuje, odkud to vzalo moje jméno, okej? Okay? Protože nečekám, že nemyslím si, že jméno protagonisty má být Tomas, protože to by bylo T-H-O-M-A-S, že jo? Okej, okay. Ukažte mě ještě jednou. Okej, okay, můj Windows profil se totálně jmenuje Tomas.
OK, když jdu do C, users, tak tam definitivně je složka Tomas, OK. To vysvětluje mnohý, ale na chvilku mě to extrémně dostalo. OK. Víte co? Tohle je definice krátký, ale sladký. Tohle je jedna z mých nejoblíbenějších věcí, co jsme letos hráli, tohle byla paráda. To jméno na konci, palec nahoru. Je to starý trik, nespomenu si z hlavy, jsou hry, co tohle dělali, ale to dělalo dobře. Dobrenko, děkuji za pozornost. Zase zítra. Pa, pa.